Berlín Steglitz, 23. listopadu 1923, pátek. Nejmilejší rodiče, balík došel ve výtečném stavu. Nic nechybí, nic se nestratilo. Domácí strvice jsou nesrovnatelně teplejší než ty dřívější. Kolik asi ta zásilka mohla stát? A kolik námahy vám asi způsobila? Nebylo to nezbytně nudné. Ale je přece velmi příjemné všechno mít. Ovšem letos je podzim krásný, jak myslím, za celý můj život nebyl. Nastane asi tuhá zima. Jsem na ní v každém ohledu dobře připraven. Balíček 9 došel, balíček 10 dosud ne. V balíčku, které měla obstarat slečna Bukšova, je prý máslo a to je výborné. Ale Grahamův chléb? Často jsem přece psala, že tady mám chléb znamenitý. Takový jsem v Praze marně scháněl. Ale zdá se, že mi stále ještě docela nevěříte. Žádný šek už prosím neposílejte, jen kolumny. Co nejsrdečněji zdraví, váš Franz. Milý tatínku, jednou ses mě zeptal, proč z tebe mám strach. Nevěděla jsem, co ti mám odpovědět. Bylo to jednak právě kvůli strachu, který z tebe mám. A jednak proto, že bych musela uvést příliš mnoho okolností. A jestliže se ti teď pokouším dát písemnou odpověď, bude jen velmi neúplná, protože i při psaní mám z tebe strach. A protože sám rozsah tématu daleko přesahuje mé chápání. Tobě celá ta věc vždycky připadala úplně jasná. Představoval jsi to asi takhle. Celý život si těžce pracoval. Všechno jsi obětoval pro své děti, především pro mne. A mě v důsledku toho pečení holuby lítali do huby. Ale víš, že jsem se, milý tatínku, odnaučil mluvit. I bez tak by se ze mne asi nestal velký řečník. Ale obyčejnou plynulou lidskou mluvu bych přece jen zvládl. Ty jsi mi však už na začátku mluvit zakázal. Stále mě bude doprovázet tvá zdvížená ruka, spojená s vychrůžkou. Mlč a neodmluvej. Jakmile jde o něco, co se týká tebe, jsi výborný řečník. Já jsem se před tobou uchyloval k váhavému, zajíkavému způsobu řeči. A to ti bylo příliš. Nakonec jsem úplně zmlkl. Nejdřív možná ze vzdoru, později proto, že jsem před tebou nedokázal ani myslet, ani mluvit. A protože ty jsi byl můj první vychovatel, veškerý můj život to pak ovlivnilo. Ztratil jsem před tebou sebedůvěru a namísto toho jsem získal bezmezný pocit viny. Milý tatínku, je to vůbec zvláštní omyl, když si myslíš, že jsem se ti nikdy nechtěla podrobit. Říkáš, že jsem pořád a ve všem proti. To však skutečně není ve vztahu k tobě má životní zásada. I když si to myslíš a vyčítáš mi to. Naopak, kdybych tě poslouchala mě, byl by se mnou určitě mnohem spokojenější. Mnohem spíš
by se tarošici, že se svými výchovnými opatřeními strefil do černého. Ničemu, co jsi nám nenastražil, jsem neuhnula. To, co jsem, je výsledek tvé výchovy a mé poslušnosti. Že tě ten výsledek přesto mučí a že se ho dokonce jako výsledek své výchovy podvědomě zdráháš uznat. To je tím, že tvá ruka a můj materiál si byli navzájem tak strašně cizí. Šikovali si, mlč a neodmluvej. Můj milý tatínku, ze svých prvních let si vzpomínám jen na jednu příhodu. Možná, že si na ní vzpomínáš i ty. Jednou v noci jsem neustále vňukala, že chci vodu. Jistě ne proto, že bych měla žízeň. Pravděpodobně jednak proto, abych zlobila. A jednak proto, abych se nějak zabavila. Když několik pádných hrozeb minulo s účinkem, vzal si mě z postele, odnesl na pavláč a nechal mě tam chvílku v košíli stát, za zavřenými dveřmi. Nechci říct, že to bylo nesprávné. Snad tehdy skutečně nebylo jinak možné zajistit noční klid. Chci tím však charakterizovat tvé výchovné metody a jejich působení na mě. Byla jsem v noci asi už poslušná, ale vnitřně mi to uškodilo. Nedokázala jsem nikdy uvést do správného vztahu to, že na jedné straně bezdůvodně prosím o vodu a na straně druhé výjimečnou hrůzu z toho, že jsi mě vynesl ven. Ještě po letech jsem trpěla mučivou představu, že přijde obří muž, můj otec, přijde skoro bezdůvodně a odnese mě na pavláč. Že jsem pro něj takové nic. Můj milý tatínku, máš, myslím, vychovatelské nadání. Člověku svého ražení bez výchovy ještě mohl prospět. Mohl by nahlédnout rozumnost toho, co mu říkáš, o nic víc by se nestaral a zařídil by se podle tebe. Ale pro mě, jako dítě, bylo všechno, co jsi mi hlásil přímo nebeským příkazem. Nikdy jsem na to nezapomněla a zůstávalo to mým nejdůležitějším prostředkem k posuzování světa a především posuzování tebe samotného. A v tomhle jsi úplně selhával. Protože jsem s tebou jako dítě bývala pohromadě hlavně u jídla. Omezovala se tvá výuka z velké části na výuku slušného chování u stolu. Co přišlo na stůl, to se muselo sníst. O tom, jestli je jídlo dobré, se nesmělo mluvit. Ty jsi ale často prohlašoval, že je nepoživatelné. Nazýval si je žrádlem a říkal, že to hovado, to jako kuchařka, je zkazilo. Ty si všechno jedl rychle, horké a velkými sousty. Tak to odpovídalo tvému notnému chladu a tvé osobní zálibě. Dítě si však muselo pospíšit. U stolu panovalo pochmurné ticho, přerušované jen tvým napomínáním. Nejdřív toto jest. Mluvit můžeš potom. Nebo rychleji, rychleji. Nebo koukej, já už jsem dávno dojedl. Nesměli jsme okusovat kosti,
Ty ano. Nesměli jsme se krát ozet. Ty ano. Hlavní věcí bylo, aby člověk klal rovně chleba. Že dys to ale dělal nožem, z kterého kavala omáčka. Bylo lhostejné. Museli jsme dávat pozor, aby ani droubek podlaví neupadal na podlahu, ale nakonec jich bylo nejvíc pod tebou. Směli jsme se u stolu zabývat jen jídlem. Ty jsi ale čistil a střihal nechty, ošezoval tušky a vydělal si s palátkem uši. Rozumí mi, prosím, tatínku. Dobře. To všechno by byly naprosto nedůležité maličkosti. Ale mne to trápilo. A víš proč? Protože ty, tak strašlivě směrodatný člověk, si sám nedodržoval příkazy, které jsi mi ukládal. Svět se mi tak rozpadal na 3 díly. V jednom jsem žila já, otrokyně, potřebovaná zákonům. Ty zákony byly vymyšlené jen pro mne. Já navíc nevím proč, jsem jim nikdy nemohla plně vyhovět. V druhém světě, který byl od mého nekonečně vzdálený, jsi žil ty. Zabýval se zvládnutím, vydáváním rozkazů a zrozí nad jejich neplněním. A konečně tu byl třetí svět, ve kterém šťastně žili ostatní lidé, pro které rozkazy neplatili a kteří nemuseli poslouchat. Milý tatínku, mým údělem byla neustálá hanba. Buď to jsem poslouchala tvé rozkazy, to byla hanba, protože přece platili jen pro mne. Nebo jsem trucovala, to byla taky hanba. Jak jsem si vůči tobě mohla dovolit trucovat? Nebo jsem nemohla poslechnout, protože jsem například neměla tvoji sílu, nebo tvůj chuť k jídlu, nebo tvoji šikovnost. A ty jsi je na mě vyžadoval jako něco samozřejmého. A to byla ta největší hanba. Skličovala mě už jen tvá holá tělesnost. Vzpomínám si například, jak jsme se spolu občas vlékali v kabině. Já, hubený, slabý, tenký, ty, silný, velký, rozložitý. A už v kabině jsem si připadal žalostně. Nejen před tebou, ale před celým světem. No a když jsme ale potom vyšli z kabiny mezi lidi, tu jsem byl velice zoufalý. A všechny mé špatné zkušenosti se v takových chvílích dostávaly do velkolepé shody. Protože ty jsi pro mě byl mírou všech věcí. Já, kostřička držící se tě za ruku. Našlapoval jsem nejistě bosýma nohama na prknech, bál jsem se vody, neschopný nápodobit plavecké pohyby, ale ty jsi mi je s dobrým úmyslem, ale ve skutečnosti k mému hlubokému zahanbení neustále předváděl. Ještě tak nejlíp mi bylo, když ty, milý tatínku, ses občas vysvlékl jako první a já mohl zůstat sám v kabině. Tak dlouho jsem oddaloval hanbu vystoupení na veřejnost, až ses nakonec přišel podívat a vyhnal mě z kabiny ven. Zdálo se mi, že jsi nespozoroval, v jakých jsem nesnázích, a za to jsem ti byl vděčný. A také jsem byl hrdý na tělo svého otce. Ostatně, tenhle rozdíl mezi námi přetrvává v nezměněné podobě až do dneška.
Jsi naproti mě opravdový Kafka. Jsi silný, zdravý, máš chuť k jídlu a zvučný hlas. Jsi výmluvný, spokojený se sebou samý, přesvědčený o vlastní převaze nad světem. Jsi vytrvalý a ducha přítomný. Znáš lidi, máš v sobě velkorysost. Jsi však také Kafka se všemi chybami a slabinami, které k těmto početnostem patří a do kterých zježené tvůj temperament a občas tvá prchlivost. Milý tatínku, vždycky mi byla nepochopitelná tvá necitlivost k tomu, jaké trápení a jako hanbu mi svými slovy a úsudky můžeš způsobit. Bylo to, jako bys neměl ani ponětí o své moci. Já jsem ti určitě svými slovy také často ublížila, ale vždycky jsem o tom věděla. Bolelo mě to, ale nedokázala jsem se ovládnout a slovo zadržet. A litovala jsem toho, už když jsem je vyslovovala. Ty jsi však svými slovy útočil bez dlouhých cávyků. Nikoho jsi nelitoval, ani když jsi to dělal, ani později. Člověk byl proti tobě naprosto bezbranný. Můj milý tatínku, podle mého přesvědčení to nejvyšší, co se člověku může vůbec podařit, je oženit se nebo se vdát, založit rodinu, přijmout všechny děti, které se narodí, starat se o ně v tomto nejistém světě a dokonce jej trochu vést. Že se to tak mnohým lidem zdánlivě podaří, není důkaz o opaku. Protože za prvé opravdu se to podaří málo komu. A za druhé, i tito nemnozí to většinou nedělají, nebož si jim to prostě stane. To sice není to nejvyšší, ale i tak je to nesmírně velké a nesmírně úctyhodné. Zvláště proto, že není možné zcela jednoznačně oddělit to, co člověk dělá, od toho, co se mu stane. A vždyť také konec konců ani nejde o to nejvyšší. Není přece nutné doletět přímo do slunečního středu. Stačí, když se člověk doplází na nějaké čisté místečko na zemi, kam občas zasvítí slunce a kde je možné se trochu ohřát. Můj milý tatínku, vím, měl jsem z tebe strach. Ale naštěstí docházelo také k výjimkám. A většinou tehdy, když si mlčky trpěl. Láska a dobrota s celou svou sílou překonávaly všechno, co jim stálo v cestě. To mě uchvacovalo. Stávalo se to sice zřídka, ale bylo to překrásné. Tak třeba, když jsem tě v horkém letě v poledne po obědě viděl, jak si v obchodě na chvilku usnul, unavený a s loktem na pultu. Třeba když si za námi večer, celý upachtěný, přijel na letní byt. Nebo když byla maminka těžce nemocná a ty jsi tam jen stál. Pevně se sopíral o knivnu a třasl se pláčem. Nebo když si ke mně nemocnému
Tiše přišel do otlina pokoje. Zůstal si stát na prachu. Jenom si to natáhl krk, aby mě v posteli viděl. A z ohledu plnosti zdravil mě pouze rukou. V takových chvílích si člověk lehl, plakal štěstím. A teď pláče znovu, když to píše. Želízy, listopad 1919.